Budeme potřebovat metličku, průhlednou mýdlovou hmotu v mističce, odstraňovač bublinek, pomerančovou kůru, kterou jsem si nakrájela, nasušila, aroma pomeranč, žlutou barvu, citronovou, takhle ustřiženou krabičku od mléka, kterou nahradíme formu. Mýdlovou hmotu dáme na 30 až 60 sekund do mikrovlnky, já jsem dala prvně na 30 a pak jsem 30 sekund přidala, protože každá mikrovlnka hře jinak, jiné množství mýdla máme. Vezmeme pomerančové silice, asi 10 kapek, přidáme žlutou citronovou, tentokrát budu méně, protože to chci mít spíš průhledné, ne jak minule, jsem si řekla. Přidáme pomeranče. Vezmeme si, jak jsem říkala, vystřiženou krabičku od mléka a do té celou tu naši hmotu nalijeme. Já doufám, že se trefím. To ještě trošku pošťucháme, pomícháme. Ty pomeranče mi stejně stoupají nahoru. Postříkáme odstraňovačem bublinek a necháme v krabičce zatuhnout. Pomerančové mýdlo máme zatuhnuté, takže ho odlepíme takto od okraju krabice, vezmeme si nůž nebo nůžky a mýdlo vyprostíme. Tady tohleto nahoře ořežeme nožem, aby mýdlo mělo krásný tvar. A máme hotovo, stačí už teď jenom zabalit. A ukážeme si několik způsobů balení. Ukážeme si ten nejzákladnější, kdy stačí v podstatě vzít provázek. Tady orazila razítko na tvrdý papír. Jak víte, jak ráda to dělám, obtáhla jsem to tím polštářkem a prorazila. Jednoduše děláme, jakoby, když děláme balíček mašly, jak tam byla ta krabička. A já nevím, to nebude asi na té kameře úplně vidět teď, takže to vypadá jak obálka. Tak to jen tak pro zajímavost. Můžeme připojit, že jsme vyrobili s láskou, jako nějaký dárek. A první základní balení hotovo. Já však chci mýdlo jakoby darovat a přece jen ono není nijak mastné, ale nechci, aby se mi zašpinilo po cestě, nechci ho rvat do žádného igeliťáku a podobně. Takže uděláme jakoby tu stejnou verzi, já to teď rozvážu, ale s tím, že ji dáme do potravinářské folie. Dáme si tady folii. A jak jsem říkala, já chci mít jako hlavní stranu tu s pomerančem, tudíž ta nejhezčí plocha bude tahleto dole. A já si trošku tu folii zkrátím, protože nechci, aby tam bylo zbytečně moc. Bojuji s tou folií. A utahuju jakoby, jo, aby se mi to hezky přilnulo. Tak, myslím, že to vypadá moc hezky. A uděláme úplně ten stejný postup. Výborně, mýdílko je docela jakoby hygienicky zabaleno, je vhodné pro převoz, pro darování, nebudu se na něj chytat žádné špíny, prach a podobně. A potom už ten daný uživatel, ten, kdo mýdlo dostane, si ho už může krásně vybalit. Takže první mýdlo je hotovo. Na další druh mýdla budeme potřebovat tentokrát neprůhlednou mýdlovou hmotu, průhlednou. Budeme potřebovat 2 lžičky, zrníčka z jahod neboli peeling do kosmetiky, červenou malinovou, odstraňovač bublinek,
nějaký provázek, potravinářskou folii a samozřejmě nakonec jako formičku obal od mléka. Jdeme rozehřát do mikrovlnky opět na půl minuty, minutu, záleží, vyzkoušejte. Hmoty jsou po minutě a něco rozehřáté a teď je třeba rychle pracovat. Tak, aby nám nestuhly. Pár kapek červené. Přidáme zrníčka. Můžeme přidat nějaké aroma, já bohužel teď nic do červené barvy nemám. Tak, nalijeme do formičky, nalijeme část. Výborně. Vezmeme si druhou hmotu, opět pár kapek. Nevadí, že nám tam třeba nějaký kousek zůstal, nám tam udělat efekt. 2-3 kapky přidám, aby to byla ne vyloženě růžová, ale trochu víc červená. Opět přidáme zrníčka. Když vám to schladne, nic se neděje, nebo respektive stuhne, opět zajdete do mikrovlnky. Trošku tomu dáme odležet a přilijeme druhou hmotu. V ideálním případě, pokud na to máte čas, prostor, nalijte průhlednou vrstvu, poté nechte zatuhnout, rozpuste si neprůhlednou vrstvu, zase dejte, potom zase průhlednou. Takhle vidíme, že se nám vlastně mídla propojila. My to necháme teď zatuhnout, postříkáme odbublinkovačem a počkáme chvilku, až nám to vyloženě stuhne. Tyhle ty dvě misky si případně znova rozehřeju, aby jsme mohli dělat další patro. Jak vidíme, tak dvoubarevné mýdlo nám už zatuhlo, tím pádem můžeme pokračovat ve vrstvách. Já si teď půjdu zahřát nejspíš tady tu neprůhlednou hmotu a budeme pokračovat. Neprůhledná vrstva zaschla, rozehřáli jsme si průhlednou a je tedy na čase ji tam přidat. Já si ji zastříknu i tady. Zalijeme poslední naši vrstvu. Tak, případné bublinky zastříkneme, ty jsou celkem velké, ty jsou nežádoucí. A budeme čekat. Vyprostíme. To teda překrásně voní. Vezmeme si tentokrát pásek toho přírodního papíru, nůžky, které nám dělají vzor. Tím, že to takhle vlastně zalepíme, tak tím schováme i ten škaredý přechod té potravinové folie. No a teď si vezmeme tuhletu nálepku, která nám nevadí, že ji přelepíme i přes ten papírek, protože je to žádoucí, že ji tam tím přichytneme. Tak. No a já myslím, že další krásné mýdlo je na světě. A na poslední typ mýdla budeme potřebovat opět neprůhlednou hmotu mýdlovou, nůž, průhlednou hmotu, tentokrát si bereme fialovou a aroma levandule, k čemuž budeme potřebovat i sušenou levanduli, ještě jednu misku, provázek, potravinovou folii, opět
formičku na mýdlo, kterou jsem si vytvořila tím, že jsem ořízla mlíko, odstraňovač bublin. První krok, který uděláme, je, že si otevřeme tuhletu hmotu a kdo umí, nařeže si hoblinky. Když se nepovede, nic se neděje. Možná by na to byl ideální takový ten nůž na sýry, ale ten já doma nevedu. Když řežete vlastně tenké plátky, tak ono se to samo skroutí. Tohle tu necháme hoblinky, ty nebudeme rozehřívat a jdeme si rozehřít tuhletu hmotu, tu průhlednou. Mýdlovou hmotu jsem si rozehřála zhruba minutu 10. Tak naše hoblinky dáme do nádobky. Výborně. Teď si vezmeme tu naši rozehřátou hmotu, do které přidám levandulové aroma. Nevím, proč je tam na ní modrá, to je teda bio. Přidáme fialovou a tentokrát opravdu opatrně, protože minule jsem to opravdu přehnala. Raz, dva. A jdu míchat. No a já myslím, že to bohatě stačí. Ta fialová je opravdu ostrá barva. Moment, kdy to zalijeme. Pokud by té hmoty bylo málo, nevadí, přihřejeme, dodáme další. Zkusíme, uvidíme. No a teď je to přesně ten stav, že opravdu té hmoty je málo. My potřebujeme, aby ty hoblinky byly zalité úplně až po vršek, tudíž já si ještě zhruba 2 kostky hmoty přidám, rozehřeju a postup opakuji. Mýdlo po zaschnutí opět zbavíme krabičky opatrně. Nechceme, opět okraje ořežeme. Vidíme, tohleto mýdlo je obrovské a mým záměrem bylo, že mýdla uděláme z tohoto 2. Já si dám tady pod to tady tu podložku, abych si nerozřízla povrch. Mýdlo jednoduše rozkrojíme. A jak zabalíme tyhle 2 mýdílka? Vidíme je tady z různých stran. Můžeme opět klasicky do potravinové folie, což si ukážeme na závěr, ale můžeme i různými papíry použít různé nálepky. Jedna z věcí, která se nabízí, je tento papír. Tady toho papíru mám doma hodně, protože toho je spousta například v IKEA, když si koupíte něco skleněného, tak si tam zabalíte, takže jich mám spousty doma. Můžeme vyrobit balíček. Tak to ovážeme, já to schválně dávám touhletou stranou nahoru. Čistě takhle jednoduše. Zabaleno. Další mýdlo začnu tím, že ho dám nejprve do folie. Tak, chci, aby to bylo zase opět k převozu vhodné jako dárek. Teď jedna z možností. Máme takovýhle papír přírodní. Jedna z možností je si ho takhle utrhnout. A budeme trhat do požadovaného tvaru. Tak. Mýdlo takhle obtočím. Jinak, kdo byste nálepky potřeboval, máme na svém fléru. Rézina kuternatá samozřejmě. Tak. Nalepíme. A opět můžeme dozdobit, aby tam zase byla nějaká mašle. Další hotové. Mise mýdla úspěšně splněná a mám tady krásnou zásobu milionů asi dárečků,
které určitě rozdám. Nemusím hned, ale můžu si je nechat na nějaké další příležitosti. Jsem hodně nadšená z těch mídel dneska, myslím, že jsou mnohem povedenější ještě než byly minule, takže s tím jde určitě různě experimentovat, vymýšlet různá balení a určitě i to balení samo ty mídla velice pozdvihne. Vůbec se toho nebojte, experimentujte, když vám ta mídlová hmota stuhne, tak zase prostě ji běžte ohřát, nic se vůbec neděje. Experimentujte s tvary různé, jsou dobré ty kartony od mléka, od džusu a tak dále. Fantazii se meze nekladou, neomezujme se jenom na předepsané formy. Myslím si, že takovéhle rustikální tvary jsou opravdu hezké a prostě originální. Co víc dodat. Já vám děkuji za pozornost a případně mi na Facebook pošlete výrobky vašich mídel. Ahoj! PS, já jdu uklízet ten strašný mrdník tady všude okolo. Použijeme nálepku, která nám tam asi nevíde, takže vezmeme jinou nálepku. Postup. Dvoubarevné mýdlo jsem nechala zatuhnout a samozřejmě nám zatuhla ta hmota i v miskách, takže my vyděláme lžičky nějakým způsobem. Bylo by inteligentní je vydělat už i předtím. Tak, výborně, jde to celkem dobře. Tak, skoro přesně, mám je úplně všude.